Čaute lidi, zdravím vás u mého druhého dílu ze hry Far Cry 3. Tenhle díl natáčím asi o 3 hodiny později, co ten první, takže ještě nevím, jaký je na to ohlas. A máme dneska vlastně tu naši epizodu, to, co chci za dnešek splnit, a to je dvě stanoviště, dva outposty a z toho jeden krásný hlavní příběh. No, běž, pojď tady, já nechci plýtvat municí, když nemusím. Tak, šup. Už jsem zase peníženku plnou, aha. OK, to je jedno, pojď si tady dnes více. Vyrobte si peněženku. Jasně, já vím. Tak samozřejmě my v třetí části budeme mít samozřejmě... Oni odhalí a to nesmí... Do prdele. Po všech nábojích, to se nevyplatí mít samopal, dokud nemáte pořádné sumky na munice, protože pak máte hned po všech nábojích. A já jsem chtěl tlumenou zbraň a ta devítka, nevím, jestli by byla dobrá. A nemám ani pouzdra na zbraně, až budu mít luk, tak to bude lepší, no. Tak, všechny poplachy vypnuty, takže už máme jistých 550 bodů. Jo, jsem do toho celkem, tam je další outpost, vlastně z kamer se kouří takhle, no, tak to je outpost, to už mám ale podle mě docvaklo, jo, je tu. Já jsem si čekal, že už mi ten sniper tady odhalí a pokazí mi to tu všechno. Nic si tam všiml. Jo, dobrý. Tam je ještě jeden. Až zralok. Já jsem si ještě dneska, jako v minule, jak jsem si hrál mimo záběr, tak jsem si jen ulovil ještě dalšího žraloka, když jsme je tam už rovnou měli. A jinak nic. Jinak jsem nic neplnil, no. Jo, jestli se mi to povede, jestli už tu nikdo není, tak to máme 1500 bodů. Jako základ. A nevím, jestli nám do ní... Na solidu si mám počkat prostě. Pěti do motherfucker, vole. Tak, vole, pojď, už si pro tebe jdu. Když se to do něj teďka všechno nasolím, kdyby se začalo otáčet. Nice lidi, vidíte? Krásný stealth, bez výstřelu a prostě úplně... Takhle se získává fakt nejvíc bodů, ale 100% to nepůjde vždycky, no. Na 100% to fakt nejde vždycky. A je to úkol, musí zemřít. A jelikož už víme, jak se dělá musí zemřít a takové, je to furt jedno a to samé. Dojdeš na místo... Jo,
omlouvám se za střih, ale vlezli mi tady rodiče, tak já chci koupit postřik na tady tuto zbraň. A taky jsem přemýšlel, že bych, no teď dám peníze, no na tady ty zbraně, to mám potřebu hodně, je to. A to není špatné, koupíme osobní zbroj, dokud, ježíš, je tam těch 200 pade ještě. Tak. Tak. Já jsem ji nevzal, že ne? Ne, ne, já jsem dement. Tak, dobře. Tak a jsme zpátky skoro za plné peněžence, no. Tak, OK, takže jedno stanoviště je. Hnedka to přepneme sem, pak půjdeme sem, pak sem. Nevím, jak doufám, že to stihneme aspoň za těch 40 minut, protože jako ta hodinovka to byl masakr, já jsem to renderoval asi hodinu prostě, jsem to renderoval a možná i víc než hodinu, no do tého, hodinu, hodinu a čtvrt jsem to renderoval. A teďka prostě to vydávám asi 4 hodiny, až se to ne, já to vydávám v průběhu natáčení právě teď, no. A prostě ono to má i ten po renderu, to má 5 giga a to renderuju v Camtasii, což to zmenší fakt. Fakt prostě kvalitně to zmenší, no a i tak to má, jo, tady je boj, tady vím, tady vždycky čekají ti týpci. Tu je vlastně ten úkol, musí zemřít, tady se to odehrává. A já to jsem ještě předtím nedořekl, že já si ty musí zemřít a supply dropy, že já si to budu dělat mimo záběry, my se tady vrhneme na to dobývání. Dobývání těch stanovišť, to dobiju všechny na záznam. Potom samozřejmě hlavní úkoly, že? To je klasika, to je normálka. Potom si budu ještě dělat... teda budu dělat, budu ještě, jak se tomu říká? To je krása, tyjo, to je fakt krása. Tak, to je zelený. Teď se mi hodí. Tak. Vůbec neví. Tak. A potom ještě jsem chtěl dělat na záznam, jako jsem tam vám ukážu, že? Samozřejmě ty lovící ty, lovící výjimečné druhy, ty vám ukážu snad všechny. Tohle už ale na stealth nepůjde bez luku, to už na stealth komplet, no bez. No, tak to už můžu rovnou, no vzdát ne, ale bez luku. Mám minimální šance na úspěch, že bez jde jednou ranou na luk, všechno jde na jednou ranou na luk, ne? Kromě těžkohoděnců. Ale jo, jsou tu zvířata a ty nevím, co tady je. Tak ne, no, jsem věděl. A zde se neosvobodili, takže náboje úplně vyplýtané zbytečně. Tak jen 4, no, tak. To je jedno kolik. Je tady, já nevím jak to udělat. Víte co, poradíme si, zkusíme, ale jako na stealth to samozřejmě jde, ale. Nevím, mám to zkusit. Dobré. Jako stačí, když dobře odprasknete potom toho psa, že jako posledního třeba. A je to, ne že se nevyplací, ale je to prostě těžké. Aby vás ten pes nevyčmuchal. Mám ho označeného, tak se ho musím držet. Dobrá, dobrá, dobrá. Co víte, kdybych to dal, tyjo, auto. Tak jako to, tak to je dobře, nefér, vole. Tady ani neměl co dělat, že? Tak shit fest, no. Posily, bezva. Pustíme aspoň jeden. Se rozřežem, žádná munice do ní se plítvat nebude. Tak jako tak to auto, ale viděli jste prostě, že já jsem neupustil žádný poplach, jako že nebyl, že? A... no. Však víte svoje, ne? No, oni tady přijíždí na lodích, jo. To je bezva, to je bezva, to je bezva. To je moc značný.
Hello, my boyfriend. Easy. Tak aspoň za těch 500 zkušeností, no já to nebudu restartovat, jsem říkal na to video, že prostě když se to posere, tak to neřešíme, ne. Já to mám prostě už tu hru dohranou jako takhle jednou na stelu, že jsem toto. Ještě je toho hodně a už se těším, až mimo záznam tady budu vydělávat nové skilly, jo, a skilly ty si budu rozdělovat jako hlavně. Jo, to jsem třeba vylepšená první pomoc. Te, výbuchy, to není špatné, to není špatné. Likvidace odtažení se hodí. Já vím, jak se to dělá, bleskové podaření, vědomí, že to by to přiběhu. No, tak jo. OK, tak teď to rychle střihneme. No, jako já střih neudělám, že tady tam mám, protože není tak velká, abych to stříhal všechno. Stopy minulosti, no, už je tady jeden vedlejší úkol. A ty vedlejší úkoly, jako nějaké vám sem tam ukázat můžu, jako stačí, když napíšete do komentářů, jestli se to chytne. Ty vedlejší úkoly, já sem tam třeba jeden ukážu, když budeme mít nějakou epizodu vedlejších úkolů, vedlejších aktivit prostě, tak můžu ukázat a když se vám ty úkoly budou líbit, tak je to no. Tak je natočené, jak vidíte, dějte, to je strašně no, jednoduché, ne, nechci říkat jednoduché, prostě ta mapa tady není nějak extra velká na to přemístování se autem, no. Je to tak dobře dělané, potom máte ty rychlé cestování, což vám umožní, to je co, co to je, co to je, co to je, co to je. Ty prasata, ty jedno si potom ulovíme, než půjdeme. Protože když tak půjdeme někde, uvidíme něco, co potřebujeme, tak to ulovíme, protože se nám to bude do zásoby hodit. Máme žraloky, ty jsou na peněženky, pokud vím. A nechci lhát, ty by měly být na peněženky, které to jsou nové. Tak, a money. Jo, a nechal jsem si už kalach, protože jako tam ty věci, co už máte nakoupené, to vám zůstane v inventáři, kdykoliv si to můžete zpátky nasadit, takže já jsem si vzal kalach, bo má víc nábojů a má větší účinnost. Tak, vestu máme plnou, a tak čumím, že nám zebrali ale žádnou vestu, že? Tak, dramatický. Dramatický, jak bych to řekl, oblet určitým území. Jo, nějak tak. Tak, a ty věže jdou krásně vidět. Tam je jedna věž. No, tím to končí. No, do vody bych to netrefil. Takže tam je auto a jo, reflexní luk už je zadarmo. Tak vidíte, tak se nemusíme kupovat a hned si ho můžeme vybavit. Tak, to je hodně dobré. SVDčko zdarma, tak to je fajné. Tak přímo k autu, dobré. A jde se tady má? No akorát na druhou stranu, že? Pokud jsem dobře postřel. Jo, že? Nebo ne právě? Ne, právě že ne. Takhle, ruční brzda, to je only u mě prostě. Tak. Žádná lidi, já mám jenom zelený, ale tak nebudu dva, kvůli tady listům nebudu zastavovat a brzdit epizodu, to v žádném případě. Tak, jinak mluvím trošku víc potichu, nejspíš, protože už tady všichni spí, už je večer. Já jsou nějaké vedlejší aktivity, které mě nikdy nebavily, fakt ne. Jsem ani jako nějak, je to nic moc, tak, tady máme mít zajít za doktorem Ernheiderem, nevím jak se jmenuje, a má jednou z našich přátel a já už vím, kdo to je. Ale já vám to nebudu spoilerovat, ale vy už to bez tak víte, protože jste tady tuhle hru viděli hodněkrát hranou. Já hraju hry prostě, které už mnozí natočili, protože měli na to stroje dřív. Já na natáčení přišel až teď a nemám stroje na moderní hry.
Vyslal jako vždycky. I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you... you mean the girl... No, tak je tady Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Kodový jazyk. Jaj. Nemáme asi doktora Feťáčka, abych to tak shrnul. Tu je ta dobře zmordována. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm. But she had cut through a field of anti-Aris toxicaria. Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. No. Jasné, kvůli to být jen perverzáku, co? Ale co jsi bez tak dělali, že tak bezmocná. A jo, je tady to. No ne, vyberu si ty druhy později. Tak. Počkej, to myslím, že šlo, ne, slaňovat i po těch. Jo, šlo to. Což je hodně dobré, že mi to tu urychlí. Akorát, že to musím ovšem, no. Já jsem chtěl předtím ty prasata a tady jsou kanci. Smůla. Tak, west. Great. You didn't mention the cave was underwater. Ne, já si skáču a držu lup. Já myslím, že hodí šipku. Teď jsem si měl na to rychlejší plavání, no 25%. Jasone, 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 nechci plivit tu. Dobré, jsme v klidu. Jsme v klidu. Tyjo, houbičkový experiment. Ne, asi je šílený, to nevidět, to má bez tak z těch experimentů svý. To je čipka, ale teď to vychytáme. Jdoute su hlavou. Tyjo, že to tak dobře drží, že to tak přímo vyrostlo, abychom tam šli. A jak říkal ještě něco ten doktor, jo, úplně náhodou mi tam přijdem a náhodou mu chybí ingredience, když jí chce dát další dávku. No prostě, jako, to už tak musí být, no. A jinak si když tak omlouvám, kdybych pak šel slyšet málo. O, fetiš, lobičky. Tak my jsme pěkně na drukách, dámy a pánové. Jo, tohle je novinka. Ty vole, to je zajímavé. Jo, aha. Jo, jo, takhle, já jsem na tom fotu už tak dobře. To. Můžu dělat prdel. Jo, jasně. What a
about the rest of our vacation. I thought we could talk about this like grown-ups. This is the joking. We're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are. Shh. Oh, make you feel like a little friend. Promise that I take care of you all. Riley is your little brother. He looks up to you. Hey, Jake, you're gonna come to the house with me next month, right? Yes, sir, I'm busy. Hey, Dr. Earnhardt? Stoj. No, konečně. Hello? What are you afraid of? Great. Grand je mrtvej, jsi žil na šetu. What the fuck? Jo, my se bude dobře zkoušen. Počkej. Jo. Takhle malinkou. No já doufám, že nebudeme muset jít pro další houbičky potom. Protože jich je moc málo, ne? Já nevím. No jo, jak dlouho jsme tam byli, jsme šli ještě, když bylo slunko a teď je měsíc. My jsme byli na drogách asi hodně dlouho. Ty vole. Tak to je masakr, to je masakr. No dobré, už se to neoddaluje, už jsme v pohodě. Tak. Zpátky za doktorem Earnhardt, nebo co? Já nevím, jak se jeho slovo. Earnhardt asi tak nějak. Možná, že kdyby kámošu vyšlo Far Cry 3, on jim taky, on jí dostal ke grafice, říkal. Takže bychom to mohli spolu natočit kooperační mise. Já jsem je sám upřímně ještě nehrál, celkem je to zajímavé. Multiplayer jsem hrál. Tohle by mohlo naši sérii to protáhnout, ale jelikož s tím multiplayerem jsou tady problémy, no. Což je celkem škoda. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What do they do with the burgers? Oh, yes. I finished them all. Vypadá feťák, čím ty na to, no on je, ale... I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. No bez tak ten lék už má vyrobený, jako to je jasné, jako podle mě jako by nelhal v tady tom, ale bez tak to má na své feťácké koutky, jo. Tak, in Einhard, jo už tady máme i odemčený ten, což je dobrý. Mě buff nevolá, abych spadl ze schodu. Jason. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. Yeah. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, you know. Stop. Daisy. I'm so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Teď si jsem jistý, ale ten Grant byl její Jason? Kluk, myslím. Whoever did this,
Whoever killed Grant deserves to die. Já to vím a vlastoručně se o to postarám. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Ty vole, jsem budu potřebovat dvojitou dávku. Did you find your friend? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. OK. Tak, volání Meduzy. Tak to máme škarnej to úkol, že ne? To už je úkol rovnou. Aha. No a můžu pokračovat. Teda, já si jsem jistý, jestli budu... No nic, tak jako takovou epizodu prodloužím zas. Nebo počkat, podle mě ne, já vím, že jako... Já nevím. Víte co, já to tady ukončím a vrhneme se na volání Meduzy hned v příštím díle. Taky si v příštím díle střihneme to lovení, dáme hlavní úkol Meduza, dívejte, kde to až je, jo, to už je, to je prostě hodně daleko. Doom Puzzle Wrecker. No, to je fakt daleko, takže než bych to dojel a udělal. No nic, takže se uvidíme u třetího dílu, tam si střihneme ten úkol volání Meduzy, potom já si dám mimo záběr nějaké typy musí zemřít, ale to až po třetím díle, protože teďka máme to volání Meduzy. A potom budeme lovit, no ještě v tom třetím díle si zalovíme. Takže zatím, nazdar. Jo a ještě tohle. Díky moc za sledování, jestli vám video líbilo, zanechte like, koment. A jestli chcete vidět celou hru dohranou od začátku až do konce, tak si dejte odběr. Takže nazdar.